Debilův deník. Úvod, 4. část. Jednoho dne si osud s námi oběma zahrál svoji velkou hru. V rádiu od rána hlásili, že žena XYZ má dnes svátek a jestli jsme jí už poblahopřáli. Dlouho jsem váhal. Bál jsem se, že si ublížím a zas na ní budu dlouho zapomínat. Nakonec jsem ji vyhledal na netu a přesně ve 23:59 jí poblahopřál. Nečekal jsem nic, pouze obyčejné děkuji. Nepřišlo, bylo toho víc. A tak po chvilce psaní jsme oba zjistili, že nám už nic nestojí v cestě. Ona byla rozvedená, u mě probíhal rozvod. A tak po pár dnech psaní následovalo první rande. Bík a berán. 2 vášnivá znamení. Prý neslučitelné. Nesouhlasím. Náš vztah byl plný lásky, vášně a doufám, že znova bude. Vždyť kdo z vás může říct, že měl první rande, které trvalo 4 dny, my můžeme.